Tohle jste už možná někdy viděli, jedná se o kapesní slovník, kde je krásně napsáno srbochorvatština. Dříve totiž srbština spadala do skupiny srbochorvatština nebo srbochorvatština, která se používala v bývalé Jugoslávii. Srbsko je vlastně bývalo součástí Jugoslávie až do počátku aktuálního tisíciletí. Když se podíváme na kompletní bývalou Jugoslávii, tak srbština se používá pouze v Srbsku a její hlavní srovnání s ostatními jazyky v bývalé Jugoslávii je to, že v srbštině se používá takzvaná ekavica a ve většině ostatních zemích takzvaná jekavica. Když si to představíme třeba na slovíčku pěkné, takzvané lepo, tak to máme ekavicu. A pokud bychom to řekli pěkné v Chorvatsku, v Bosně, případně Černé hoře, řekneme to lepo. Pokud jde o srovnání s češtinou, tak většinou se Srby, Chorvaty velice snadno domluvíme. Znáte to z dovolených, případně v Praze a celkově Česku žije poměrně početná ex-jugoslávská komunita. Ale poměrně zajímavé je srovnávat srbštinu, jak jsem říkal, s chorvatštinou. A jedním z velkých rozdílů je fakt, že mají částečně odlišnou historii, ale i náboženství. Srbové jsou pravoslavní, Chorvaté katolíci, a to pravoslavní nebo pravoslavné přesvědčení, pravoslavná víra se projevuje i v používání takzvané srbské azbuky, takzvané čirlice. Tady máme poměrně z Rusy si velice dobře rozumí, ale v porovnání George Clooney, Time You'll Time Will Come, máme tu 5 písmenek, které se mezi od češtiny liší. A to máme Č, Dž, případně ho můžeme psát takhle, pak tam ještě máme Dž, pak tam ještě je Ľ a Ň. To jsou vlastně v podstatě ty hlavní rozdíly mezi češtinou a srbštinou. Č budete znát, protože se nachází na konci všech srbských příjmení. Zároveň je důležité si uvědomit, že v případě dalších písmenek z háčky jsou Srbové trošku hrubší, takže když si představíme příjmení bývalého srbského jugoslávského diktátora Miloševiče, tak to čteme Miloševič. Přejdeme z hrubého š na velice měkké č. Pokud jde o dž, tak to taky budete znát, protože tenista Novák Djokovic začíná právě s dž. Dž jako takové se používá asi v 5% slov, takže velice zřídka. A když třeba překládají třeba John Kennedy, tak nebo Podrážka. Pokud jde o ľ, tak třeba moje maminka se jmenuje Ediliana. Ječko píšeme zásadně pod čárkou. Pokud jde o ně, tak je to třeba ve slovíčku něgov, jeho, něno, její, nichov, jejich. Vtipný aspekt srbštiny je v tom, že Srbové nemají CH, píšou pouze H, ale čtou to jako H. Takže z mojí osobní zkušenosti makedonští spolužáci vysvětlují lektorovi, že neudělali úkol. I'm sorry, Mr. Teacher, but we haven't done the homework. Početné srbské restaurace v Praze vám po tom, co zmíní aktuální denní menu, vám velice rádi popřejou dobrou chuť. Velice často se v tom ztrácejí a dělají v tom chyby a člověk je ani za desítky let mnohdy není schopen naučit tu správnou verzi. Další zajímavostí je, že Y neexistuje, pokud používáme pouze Ičko. A pokud byste chtěli vytvořit třeba Dťň, Dď neexistuje, Ť neexistuje a pokud chcete Ň, máte ho tady. Dalším zajímavým aspektem srbštiny je fakt, že všechno se čte tak, jak se vyslovuje. Takže když se podíváme tady na slavného George, George Clooney, William Shakespeare, Turkish Airlines, všechno natvrdo. Tady mám úryveček z mého oblíbeného srbského filmu Kad porastem biću kengur. Všechny zaujme slovíčko rádio, protože dojde do situace, kdy dva lenoši vegetují na střeše a řeknou, kámo, proč tohle rádio nikdy nefunguje? No to je rádio, to je minulý čas. Když si to poskládáme, já jsem pracoval, já sám. Rádio.
Ty si rádio, on je rádio, ona je rádila, ono je rádilo. My jsme rádili, vy jste rádili, oni jsou rádili, one jsou rádile, ona jsou rádila. Takže vlastně do třetí osoby jednotného čísla muže tvoříme s IO, přidáme tady potom Elko a pak už se to žene celou dobu. Tohle máme minulý čas. Ještě se samozřejmě vtipne, když tam přihodíte třeba videty, vidět, tak jdete video a kotel dalších. Když si vezmeme sloveso milovat, velice oblíbené fráze volimte. Srbové totiž mají pouze jedno sloveso na vyjádření lásky. Často jim není možné vysvětlit rozdíl. Kámo, máš rád pizzu, ale miluješ svoji přítelkyni. Oni na to mají jedno prostě, jedno sloveso. Volety, jo? Velice snadno se to studentům potom vysvětluje, protože pracujete s tím ve stylu já volím, ty volíš, on volí, my volimo, vy volíte, oni vole. Jak říkám srbsky nebo v Srbsku, které je teďka poměrně atraktivní evropskou lokalitou kvůli cenám, fascinujícímu jídlu, zajímavé hudební kultuře, tak samozřejmě nějak si poradíte. Dvě, tři rakie, domluvíte se poměrně slušně, ale abyste nedošli nebo nezažili nějaké nepříjemné překvapení, tak si tady dáme pár příkladů ztraceno v překladu. Plivaty opravdu není špatná aktivita. Je to plavat, sloveso mrdaty, které znamená pohybovat se, případně škubat se nějakým způsobem. A nedávno jsem právě slyšel nádhernou historku, kdy jedna Makedonka v Praze zakřičila na svoje dítě, které málem přeběhlo přes cestu, nemrdaj. Srbové to fakt na těch dovolených nemají tady u nás vůbec lehké. V rámci zajímavých popisů osob tu máme divan a pak tu ještě máme strášan. A úžasan. Vtipné je, že divan je kompliment, není to opravdu divný. Strášan je trošku se nad tím stále diskutuje, protože mládež to používá jakožto kompliment, že to je žužo, že to je boží, že to je cool, že to je než to je strášno. A úžasan je negativní popis. Představení divadla Járy Cimrmana, hospoda na Mítince. Zde totiž mistr Smoljak vytáhl hlášku, která popisuje určité rodinné vazby v rodině srbského emigranta a pokud se nepletu, řekl nějakého knížete, který uložil peníze své rodiny do banky pod velice srandovním heslem. Aby tam dal, bohužel nedal tam nic jednoduchého, dal tam poměrně zajímavou pseudosrbskou větu. Dobro je prisjetiti se da prividno prav put prema cilju predstavlja u stvari pravodlivo krivu danje. Určitě si puste originál, protože Smoljak to trošku opravdu velice vtipně čte. Bohužel, z pohledu gramatiky to vůbec nedává smysl. Je tam hned několik chyb. A to hlavně, jak jsme si popisovali tu ekavicu a jekavicu. Je tam řada případů jekavice a když občas jako nevím během výuky, tak konzultuju s domorodci a nikomu to nedává smysl. Dalo by se to přeložit něco jako nějakým způsobem jako je dobré si připomenout, že na první pohled přímá cesta ve skutečnosti je postavená na pravidelné změně směru. Osobně bych to přeložil takhle. Vážno je podsetiti se, da na prvý pohled pravý put u suštiny sadrži redovné promene směra. Když se bavíme o balkánské kultuře, Gorana Bregoviče budete znát, režiséra Emira Kusturicu taky. Na druhou stranu oba jsou narození v bosánském Sarajevu, ale pokud se nepletu, aspoň jeden z členů jejich rodin je Srb a hlavně Emir Kusturica se cítí jako Srb. Tady velice oblíbený trumpetista Boban Markovič, který před časem vystoupil v paláci Akropolis. A pokud bych mohl na závěr vám přidat několik kulturních tipů, tak tohle je úspěšný snímek Profesionálac, který získal řadu ocenění a je brán, nebo se bere jako srbské Pelíšky. Tady je film, na který jsem odkazoval v případě budování slovesa Rádio.
tak je snímek Kat po rázném biču Kengur, který mapuje tři různé příběhy. Zmiňovaní lenoši na střeše, nepovedené rande a skupinka v sáskové kanceláři, většinou herci Národního divadla. A dokonce se tam objevuje i Predrag Bělac, kterého můžete znát z reklamy na Chocopims. Hrál v Harry Potterovi 4 a myslím, že byl v obou gangsterkách. Nakonec je tady ještě snímek Paráda, který mapuje srbský snahu o druhý srbský gay pride. Samozřejmě se tam naplno projevuje srbská homofobie a snaha o chování jako mača. Tak, nakonec ještě tady takový jenom historický vhled. 1930, Bělehrad a Baťa na rohu. Srbové totiž neznají ť, jak jsem vám ukazoval, a proto je to slovíčko báta jakožto strejda. Těch termínů na popis strejdy je hned několik. Báta jeden z nich, další z nich je třeba kům, jakožto blízký rodinný přítel, případně kmotr. A tím bych to dneska uzavřel. Děkuju moc krát. Pokud byste potřebovali titulky na některé ze zmiňovaných filmů, jsem napříjmu a moc děkuju.